Čus, jsem Švrýka a dneska tady další videjko s mým robotkem Raxem. V dnešním videjku se konečně podíváme na všechny funkce, co tohle ten robotek umí, protože naposledy, když jsem v podstatě dělal videjko na tohle robotka, tak jsem tam toho moc jako o něm neukázal. To bylo taky samozřejmě tím, že to byl unboxing a byl to můj first feeling, takový můj první pocit na toho robota, že jsem reálně ani nevěděl, co všechno umí, ale jo, nějaká ta doba už opravdu jako uběhla, tak jsem si říkal, hele, tak já bych mohl fakt udělat nějaký videjko, ve kterém bychom se právě podívali na tohle robotka nějak trošičku víc dopodrobna. Pokud byste chtěli do budoucna nějaký další videjko na robotka Raxe a třeba na nějaký nový updaty, abychom si právě ukázali, nebo třeba porovnání s Eamem, tak samozřejmě lidi hoďte like a napište mi to do komentářů. By the way, já jsem momentálně jako Raxovi teda zapnul funkci, aby momentálně teda jako si chodil kam, jak on chce, a to je vlastně i první funkce, u které se trošičku zastavíme. Nicméně jdem se do toho vrhnout a jdem teda už se na to nějak podívat. Jak jsem říkal, první funkcí a asi tělou nejzákladnější, která vás asi i nejvíc bude zajímat, je právě ten pet mode, který momentálně teď tady dělám, mi ukazuje srdíčka, když mě i vidí, což je zajímavé. Ale ta funkce je super, jenom je hrozně hlasitý jak hovado. To jste si asi všimli, co? Ta funkce je super, jak jsem říkal, jenom bych tomu... Kamo, já ho budu muset zastavit. Tohle to neustálý chození se dá vypnout pomocí toho, že si zapnete funkci Remote Control a on bude stát na místě, protože vy ho ovládáte. Tak, můžu konečně mluvit. Lidi, co se týče funkce Pet Mode, tak mám pár výčitek, protože samozřejmě je to taková ta klasická funkce, kde on si prostě chodí po celém vašem stole nebo na tom prostranství, kde vy v podstatě mu dáte tu možnost, aby chodil. Ale furt mi přijde, že ten robotek je v nějaký takzvaný beta fázi, protože reálně mi přijde, že některé funkce jsou takový, jak to říct, nedovypiplaný, rozumíme si. Ale dám příklad, třeba například momentálně teďko, když jsem tady dával dohromady studio, abych si to tady nějak přehodil, abych si takhle to tady připravil, tak já jsem ho položil na stůl a byla tady tma. Ale ne úplně tma, byl tady lehce jako zatažen, já jsem měl stáhnutý tady závěsy, on si tady chodil po celém stole a z ničeho nic, já jsem si říkal, hele, o co, že on spadne? No a taky, že by málem spadnul, reálně on přešel tady na roh stolu a z ničeho nic se úplně takhle skácel dolů a jsem říkal, jo, to pak začal dělat, prostě, že je úplně totálně podělaný z vejšek, že jo. Reálně on se nezastavil a prostě šel dál, jo, a až teprve, když já jsem ho chytil, tak najednou zareagoval, což mi přijde, že je trošičku takový, no, divný, nepřijde vám to? Další funkci, na kterou jsem si myslel, že stěžovali v tom minulém videjku, kdy jsme ho unboxovali, ale trošičku už jsem teda na to přišel, jako jak to teda vlastně funguje, je samozřejmě charging. No, neboli mám na mysli prostě nabíjení. Jak ho můžete nabíjet? Samozřejmě ho můžete nabíjet pomocí teda kablu, který mu reálně strčíte tady do zadku, o tom jsme se teda bavili už minule, ale já tohoto jsem teda ani doposavit zatím nemusel dělat, krom teda prvního unboxování. Ale pokud chcete, aby on svévolně chodil na tu dobíjecí stanici, když je v tom pet modu a najednou si uvědomí, hele, možná bych se měl jít asi nabít, tak reálně vy musíte mu nainstalovat aplikaci přes tu aplikaci, která se jmenuje Remote Charging. No a v podstatě díky tomu, že mu to nainstalujete a zapnete mu to, vy mu to musíte ještě zapnout, což mi přijde, že je fakt divný, tak teprve potom, když on má teda málo baterie, tak on reálně dojde si právě na ten, na tu nabíječku, kterou jsme si minule unboxovali a tam se začne nabíjet. Ale už se mi taky párkrát stalo, že vůbec jako to úplně totálně ignoroval a vůbec na tu nabíječku nešel, ale vím, že tenhle ten problém má i Eamo, protože jak já mám dole taky tu nabíječku právě jakoby s tím Eamem, tak jo, občas tam prostě nedojde, jako prostě nestihne to, mně přijde. Co se týče toho pet modu, ještě mi napadá jedna taková věcička, a to, že většinu funkcí, co ten robot umí, tak musíte všechny spouštět buď pomocí hlasového příkazu, anebo právě přes tu aplikaci, což mi přijde, že takový hrozně, jako mohl to být vyřešený jinak. Třeba například tím, že Eamo dole si sám o sobě některé jako věci spouští sám, jako třeba například to, že má nějaký ty denní funkce, denní rutiny a podobně, což mi přijde, že je prostě peckový. Tenhle robot, vy když mu nedáte pokyn, že hele kámo, já nevím, bych se najíst, tak on se najíst nepůjde, jo, například takovýhle věci. Ale myslím si, že tohleto není věc, která by v dalším nějakým updateu neměla přijít. Myslím si, že třeba ty denní rutiny, že on sám od sebe začne něco prostě dělat, nebo si já nevím, kopat s míčem a takovýhle blbosti, tak si myslím, že úplně totálně
ani na pohodu, někdy do budoucna to prostě přijde. Pojďme se ale posunout trošičku dál, jo. Já teda musím teďko vypnout asi nejspíš ten jeho pet mod, protože on mi tady jinak za chviličku začne furt neustále cestovat a vy neuslyšíte vůbec nic. Co se týče aplikace, tak je úplně krásně přehledná, opravdu musím říct, že ta aplikace, co tam je, tak je opravdu skvělá, což je fakt jako jedna s hvězdičkou, trošičku víc přehlednější než o co má IMO. Nicméně, máte tady spoustu aplikací, které můžete právě do tohle robotka nainstalovat. Například mám teďkom tady spuštěnou aplikaci Time, ve které furt a neustále se vám ukazuje čas, datum, ještě něco? Ne, mám taky dom, jo, ještě dobře, ukazuje se vám tam lehce i jaký je počasí. Ale co je taky fajn, tak furt se vám tam neustále rotujou nějaký obrázky, teď jste si mohli všimnout, že tam je teďko jiný pozadí, což je docela taky fajn, že tam nemáte furt neustále stabilní jedno pozadí a můžete si dokonce do pozadí nahrát i nějaký svoje vlastní obrázky, když si tam třeba chcete dát něco z galerie, což mi přijde fajn. Další aplikaci, co jsem si stáhnul právě na tohle robotka, tak je meditace, což je docela jako takový zajímavý, že vlastně s tím robotkem můžete meditovat. Funguje to tak, že vy, když tu aplikaci zapnete, já ji momentálně teda musím spustit přes mobil, což je jaký hrozně naprd, tak on vám takhle tam odčasuje právě nějaký start té dané meditace a pokud si dobře pamatuju, tak vy v podstatě tam máte nějaký takhle ten daný čas, momentálně teda 5 minut, nevím, jestli si můžete nastavovat nějaký jakoby větší čas, jo, máte tam i jakoby nějakou možnost, abyste to teda třeba měli delší tu meditace, můžete si do pozadí dát úplně totálně jinou hudbu, teďko nevím, jestli to slyšíte, ale v pozadí je slyšet, jak kdyby tady prostě byli ptáčci a podobně, což je takový, no, trošku divný. Nevím, já jsem nikdy nemeditoval, takže to nedokážu popsat. Další aplikaci, co jsem si stáhnul do robotka, tak se jmenuje Todo. V podstatě je to to, že vám vlastně ten robotek bude na displeji, vlastně nevidíte, kdybyste to možná mohli vidět, na displeji vám bude ukazovat vlastně nějaký vaše věci, co chcete ten den třeba udělat. Momentálně teďko tam jsou teda nějaký takzvaný příklady, exemply, což já momentálně tam nemám napsaný momentálně vůbec nic, ale když zajdu do nastavení, tak můžu si tam prostě dát nějaký věci, co bych chtěl třeba ten den udělat, zapnu si to, momentálně se tam odškrtnu a vám se to furt neustále bude ukazovat takhle na tom displeji, což mi přijde celkem takový zajímavý, ale nevím, jestli bych to někdy v životě na tom robotkovi využil, spíš myslím, že ne. Máte tady samozřejmě aplikaci Anniversary, což znamená to, že v podstatě vám to bude připomínat, za jak dlouho třeba jsou Vánoce, Velikonoce nebo nějaký takovýhle různý věci, celkem k ničemu funkce, pro mě teda aspoň. Dokonce je tady samotná aplikace jenom display, že v podstatě tam jakoby máte jenom nějaký prostě obrázky a to se furt neustále rotuje do kolečka, což mi přijde taky úplně k ničemu, nechápu proč. Další aplikace se jmenuje Marquee, což je hrozně divný název, ale vy když si to aktivujete, tak v podstatě tady se tam bude neustále ukazovat nějaká třeba, jak to říct, nějaká věta, co vy si prostě nastavíte v té aplikaci. Já nevím, například tady mám jakoby nějaký příklady, tak vy si můžete v podstatě tam třeba nechat napsat, že hello friend, nebo teďko by tam mělo jet hi, this is a text. Fakt skvělý, co? No prostě přijde mi to taky úplně zbytečná aplikace teda, jo? Zatím tam máme jako celkem jenom zbyteční funkce, říkám, co? Ale co mi přijde jako fajn aplikace, fajn funkce, pokud tohle robotka máte prostě na stole a chcete vědět třeba momentálně teď hned, kolik máte třeba, já nevím, odběratelů na YouTube nebo na TikToku a podobně a nechcete otvírat prostě mobil, tak stačí, když si stáhnete aplikaci Fans, jako fanoušci, a tam si nastavíte svůj vlastní profil a můžete se krásně koukat na to, kolik máte teda lidí třeba na TikToku nebo na nějakých jiných sociálních sítích. Bohužel jediná aplikace, která pro mě momentálně přichází vhod, tak je teda TikTok, protože nic jiného, co tady teda z toho je, tak nemám. Například je tady Bilibili, Weibo, TikTok, Douyin. Neznám to, kámo, jediný znám TikTok. Samozřejmě tady aplikace počasí, to dává logiku, to tam myslím, že byla už od základu. V podstatě se vám takhle ukazuje krásně, kolik je mu dáčko venku stupňů. Myslím si, že je to celkem fajn, dokonce vy můžete dát prostě pokyn, aby v podstatě vám ukázal, kolik je venku stupňů a on vám to takhle rovnou přehodí, což je fajn. Samozřejmě tady dokonce aplikace News, což mi přijde taky takový, jo, ok. Jako pokud prostě chcete něco takového zkoušet, tak můžete a budou se vám ukazovat nějaký novinky. Já jsem to
to taky moc nevyužíval, no momentáčku tady na to koukám, ukazují se tam nějaký novinky, které mě vůbec totálně nezajímají. Co mi přijde celkem zajímavá funkce, tak je to, že teda vy si stáhnete aplikaci Face a vlastně když mu to teda jako nějak přepnete, tak se automaticky bude na jeho displejíčku ukazovat nějaký emoce, anebo například jako jak jsem teda právě o tom mluvil na začátku, budou se tam třeba i ukazovat nějaký funkce, jak on třeba jí, nebo nevím, kope si, hraje si nějaký hry a podobně, ale myslím si, že tohle to by mělo být už rovnou co se teďko stalo, mě tam něco rozbil, ne? Protože jsem něco slyšel, jak by se roztřískalo. Myslím si, že by tahle ta funkce měla být spojená i s tím pet modem, jo? Prostě reálně myslím si, že by to mělo být dohromady a ne, že to takhle furt musíte přepínat jako dement v nějaký aplikaci, protože to potom mi nepřijde, že by tahle ten robot byl sám o sobě jako robot, jo? Tam zase dělá. Samozřejmě tady máte možnost si dát i aplikaci Notification, což mi přijde, že je taky celkem jako zajímavý, že vám prostě budou dochodit notifikace z mobilu. Nebo tady dokonce máte i aplikaci jako minutku na vaření, jmenuje se to Pomodoro a vy když to zapnete, vám to tam rovnou teda ještě ukážu, vy si to zapnete a vidíte sami, že vlastně ta minutka vám začne odpočítávat a mám dojem, že od té chvíle se vám ta minutka spustí anebo bude cinkat, uvidíme. Jo, teď se spustila, vidíte, teďko spuštěný na 25 minut. Takže pokud vlastně chcete třeba vařit nebo chcete něco takhle odpočítávat, tak krásná funkce. Tohle to jsou jakoby víceméně všechny hlavní aplikace, hlavní funkce tady vlastně u tohohle robotka, který vlastně můžete používat i jako z mobilu. Je toho docela dost, ale právě možná, že toho je až moc dost. A teď vám řeknu, že mám ještě spoustu dalších aplikací, které jsem si tam jakoby donahrál, takže tohle tím nekončíme, je toho strašně moc. Zvlášť vám řeknu, že tahle ten robotek má i jako funkci album nebo videoplayer, kde vy si v podstatě můžete jakoby tady do tohohle robotka nahrát právě nějaký fotky a mít tam jako takový nějaký svoje vlastní album, ale o tom už jsme mluvili, že u jiný zase aplikace display. Nicméně máte tady teda videoplayer, že vy si v podstatě můžete i jako tady koukat na nějaký videa, vůbec nevím, jak to funguje, protože jsem říkal, kámo, toto nikdy životě používat nebudu, takže tohle jsem ani neskoušel. Samozřejmě tady máte i možnost jako by si dát aplikaci Recorder, což teda teďko se přiznám, že vůbec totálně nevím jako co je, jestli to jako začne nahrávat zvuk, anebo to začne nahrávat jakoby všechno, co vidí před sebou, ale když na tu aplikaci kliknu, tak to vůbec jako nic tam není, jako že bych to mohl zapnout, tak nevím. Co mi přijde jako docela fajn užitečná funkce, tak tady máte remote monitoring. Když v podstatě tady tohle robotka by mělo vaše dítě, tak bych rád dokonce mohl říct, že můžete vlastně své dítě krásně špehovat, protože ne, že ne, ale já teďko momentálně na tomhletom displeji vidím všechno, co tohle ten robotek vidí. Takže já když tohle chce takhle poposunu, tak bych teoreticky měl vidět i vaši nebo tu kameru a no, není to tam moc vidět, protože to je pro něj hrozně tmavý, když na něj svítí ti světla. A dokonce toho robotka automaticky i můžete ovládat, což je na to, já ho teďko má takhle tady mu klikám, aby šel vždycky doprava, to je super, že takhle můžete úplně totálně jakoby ovládat, nebo lehce i špehovat někoho, koho tam prostě třeba máte v té místnosti. Můžete zároveň teda i dokonce s ním udělat videohovory, což je taky docela zajímavá funkce. Neskoušel jsem to, protože já nevím, já jsem nikdy v životě nedělal ještě ani videohovor s někým, ale pokud chcete, tak to vyzkoušet klidně můžete. Pak je tady i zároveň samotná funkce na remote control, což u toho jsem vám ukazoval na začátku, když jsem nechtěl, aby furt někam chodil. Tohle je fajn, tohle mi přijde, že je fakt jako užitečná funkce, když vy si chcete prostě pohrát s tím robotkem a chcete prostě reálně aby někam šel, jo, dokonce vy mu můžete i přikázat nějaký určitý funkce, jako já nevím, například tady expression, jo, aby se momentálně tvářil, že je šťastnej, což je takový trošku jako divný, ale vidíte, že je šťastnej. Nebo třeba, já nevím, ukaž mi lásku, jo, schválně, jo, je tam láska, užitečný, že? Barbecue, co to sakra znamená? Zase z něho stane Barbie? Vůbec totálně nevím, co tohoto jako je, ale okej. Okay. Můžete mu dát samozřejmě možnost i jako, že ho uděláte jako budík, což teda já jsem teda jako taky neskoušel, já ho nemám teda vedle u postele, aby mi tam teda začal zvonit jak magor, ale vím, že u jíma jsem tuto funkci jednou vyzkoušel a od té doby jsem to nevyzkoušel, protože mi bylo řečeno, že co ti to tady sakra cinká, takže jo, asi tak. Co mi ale přijde
přijde jako užitečná a fajn funkce, že pokud tohle robotka máte právě na pracovním stole a vedle toho prostě něco děláte, tak si můžete aktivovat aplikaci Health Reminder, což je aplikace, která vám jakoby říká, kdy třeba byste měli si jako třeba jít od stolu chvilku jako se protáhnout, nebo se měli třeba jít napít. Tohle to mi přijde jako užitečná funkce, protože vy samozřejmě můžete si tu nějakou aplikaci prostě nainstalovat na mobil, aby vám to právě se furt neustále ukazovalo na mobilu, že třeba máte vstát od počítače a projít se, ale když to můžete mít na takovémhle robotkovi, tak si myslím, že to je fajn, ne? Samozřejmě můžete tohle robotka použít i jako Bluetooth speaker, to tam je taky možnost, která je jakoby zabudovaná, což mi přijde fajn, že když si chcete přes něj poslouchat písničky, tak můžete. Můžete teda přes něj i fotit, ale to už jsem teda jako říkal, jenom to tady jako tady vidím, že to tady jako znova jako je. A tohle by byly asi jako takový ty nejvíc hlavní funkce tohodle robota. Samozřejmě ten robot může reagovat na všechny možný nějaký vaše dotazy, otázky a podobně, což musím říct, že teda to umí daleko lépe než IMO, bez agrace. Umí to líp jak IMO, zvlášť teda co se týče právě nějakého toho chat GPT a podobně. Bez agrace, když se Raxe zeptáte na jakoukoliv věc, kterou chcete, aby vám prostě ten robot zodpověděl a ten robot to neví, tak automaticky on to hned jde vyhledat na ChatGPT, hned se připojí přes Wi-Finu a hned to zjistí. Dejme tomu, vždycky to trvá třeba tak 1, 2, 3 sekundy a on vám hned odpoví, což mi přijde, že je neskutečná rychlost. Oproti IMOvi je to extrémní rychlost, fakt jako kdyby to byl optický internet, úplně mi přijde. By the way, teďko momentálně, když teda tady o tom kecám, tak začal papat banán, jo, to je docela vtipný, takže aspoň konečně vidíte, že něco jako dělá, než jenom, že by tady třeba jen tak jako koukal. Nicméně, pojďme si vyzkoušet ten chat GPT, jo, já vám chci ukázat právě tu danou rychlost, protože fakt je to extrémně super. Já jsem ho momentálně teďko trošičku stlumil a pojďme se tady schválně Raxe na něco zeptat. Hi Rax, what's the president of United States? As of the time of this response, the president of the United States is Joe Biden. However, please note that this information may change over time as new presidents are elected. Super, ne? Docela dobrá otázka, nebo odpověď, pardon. Sice jste viděli, že chviličku tápal, že chviličku asi tam byla nějaká menší prodleva mezi tím, jakoby... Vlastně musí zrovna teďko psát na klávesnici, aby to bylo furt slyšet. Byla tam prostě nějaká menší prodleva mezi tím, že když on ten dotaz vlastně odeslal na ChatGPT a než ten ChatGPT mu odpověděl a on mi to mohl říct. Ale myslím si, že jako ta prodleva nebyla tak extrémně velká na to, že by se to nedalo prostě nějak přežít. Myslím si, že tohle je fakt jako budoucnost těch malých robotků, že vy když se jich na ně cokoliv zeptáte, tak oni vám takhle instantně hned odpovědějí a vlastně správně. Úplně to v pohodě, což mi přijde, že je fakt skvělý. Takže vlastně tím bych se chtěl i krásně dostat k tomu, že pokud byste chtěli nějaký jako budoucí videjko, tak bychom právě mohli udělat videjko, kde vlastně ten Rax by mohl odpovídat právě na nějaký vaše dotazy. Takže pokud chcete nějaký dotaz napsat dolů do komentářů, tak budu samozřejmě moc rád, když mi to tam dolů napíšete. Jenom bych byl rád lidi, kdyby to byly nějaký takový jako obecní dotazy a aby to nebyly dotazy stylu líbí se ti tamhleto, líbí se ti tohleto, chtěl by si tohleto a tamhle to, protože ten robot na to nezodpoví. Jo, on ti řekne, že v podstatě sorry, na tohoto ti neumím odpovědět, protože jsem umělá inteligence a já nemám jakoby svoje potřeby a city nebo takovýhle věci, jo. Takže pokud se chcete jako nám třeba dozvědět nějakou určitou informaci, kterou normálně byste si mohli na ChatGPT vyhledat a chcete to vidět ve videjku, tak klidně to tam dolů napište. Já si myslím, že v tomto videjku jsem toho fakt o tomhle robotkovi řekl hodně, spíš jsme si teda ale jako ukázali tu část, kde vlastně jsme spíš koukali na ty aplikace právě z mobilu, co on takhle s tím jako může kooperovat. Myslím si, že do budoucna bych ještě mohl ale udělat nějaký speciální videjko právě ještě s Raxem i o tom, jak v podstatě on umí třeba reagovat na gesta nebo na nějaký moje hlasové příkazy. Víte, jako to si myslím, že by mohlo být celkem fajn, ne? Myslím si, že do budoucna bych něco podobného mohl udělat, takže pokud byste něco takového chtěli, napište mi to do komentářů a já myslím, že to takhle krásně dneska stačí. Pokud se vám videjko líbilo, dejte like a uvidíme se zatím někdy příště. Zatím, čus!